Čau, lásko. Co to baštíš? Jak se to jmenuje? Co se mnou nebavíš, viď? Pojedeme na kola? Na tvojím, na zeleným, jo? Já jsem ti udělal svou svačinku takhle, s maminkou, jo? A já mám nový boty. Máš nový boty, bílý, viď? No. No jo. Filmu? Jo. Pomůžeš mi naložit kola na auto? Já tam došáhnu, ty mě podržíš, jo? Už mám odemčeno. Tady máš to kolo. Šup, vem si kolo, ať můžeme jet. Hele, máme kolo na střeše? Máme na střeše? Máme. Tak jedem. Kam to neseš, táto? Kolo na tu prťku. Tak, startujeme. Jedeme na Svatojský skály a na Loket. Tak jej ty holube. Ty jsi taky holub. Ty jsi holub. A ty jsi co, mámo? A koukáme na cestu a brzdíme, jo? Jasně, jedeme rychle. Vedle tebe mám jet, jo? Čau. A tady budeme brzdit, jo? Pomalu. Páne bože. Tady si ho opří o ten kámen velký, jak to stojí, jo? Nevíš jak, jo? Tak se to nauč, ale. A musíš si zvednout to zadní kolo, víš? No není. No. Na vodičku, jo. Jdu s tebou. Klacích máš? Tady nejsou žádný skály. Ale lásko, my jsme říkali, že jedeme na skály a tady žádný skály nejsou. Tady je jenom voda a stromečky. No, Svatojský. Pojedeme si podívat na skály. Tam bude velký most. Pojedeme se podívat. Jo, a tam jdou lidi, musta. Tam jedou lidi, viď? Kdy jsi byl na lodičce a brečce? No, na vodičce. Já jsem i brečce. Musíš jim zavolat, lásku, protože ahoj! Jim zavolat. Ahoj! Tak pořádně. Mě viděli. A zavolej. Zase jsi to přejel krásně. Akorát ten první, ten byl trošku hazardní. Ty jdeš do kopečka a jde ti to úplně krásně. To stoupání. Už tam budeme, jak mají to pivo. Už tam budeme, vy. Ahoj. Hej. Ahoj. Aspoň někdo pozdraví. Ty jsi nějaký rychlej. Ty se těšíš na zastávku, viď? A kde to jsme? Jsme tady, viď? Co vidíš? Ten barák vidíš? Tady chceš nech... No, uvidíme, co tam bude. Jdeš bomby a dávej bacha, jo? Ať se ti nic nestane. Ale tamhle na vodě, kolik jich jede. No, tamhle musíme přes most a na druhou stranu. Nejdi skákat. Za chvilku, jo. Chceš něco koupit? Co bys si chtěl koupit? Nanuka, jo. Dej si vybrat. Jdeme si vybrat. Tak jdem. Jdem si vybrat, pojď.
Tam vzadu jsou úplně. Na té hoře. Víš, jak lezou nahoru? Nebojí se právě. No po takových provazech. Víš? Vybral jsem dobrý nanuk? Dobré, jo? Určitě. Víš, jak se jmenuje? Jak? Spiderman. To je mrož, ty Spidermane. A líbí se ti papoušci? No tak asi nemají žízeň teďka. Ale ty jsou krásný. Máte ve školce, jo? A tam je žlutej. Modrým. Jsou pěkný. Tak jedem dál. Tak uděj, kikriký. Kokodák. Kokodák. Mají slepičky, ale ta tam něco hrabe. Mají tam i kohouta někde. Jo, tamhle zádu. Tak tady se holky malinký zaběhly. Nějakým způsobem přeskočili tady ten ohradníček. A teď nemůžou zpátky. Pojď sem. Pojďte sem, holky. Ne. Ne. Pojď sem. Pojď sem. Pokud se mu. Pojď sem. Pojď sem, neboj se mě. Pojď sem. Pojď sem, pojď. Tady nebudu honit, holky. Stůjte. Žádná není. Si musíme přebrodit. Tady. Přes ten most, viď? Dobrý, Mirďo. To jsou různý vášky a komáři a ještěrky a hadi. A tady jsou ty skály, kde jsme. Ty se takhle jmenujou. Ženich, nevěsta, chán, kníně, no. Celá svatba. Jsme mamince, hnedka v patách. A nás za zády. No ne, nejedeme k autu, jedeme na hrad Loket. Víš, cesta je krásná, počasí taky. Tak, vyrazili jsme od Svatojských skal, jsou 4 kilometry, jedeme na Loket a to je už jenom 2,5, tepe blízko, viď? Jdete kousek. Hej, nečum. Jedem. Nebo se strejdou Honzou, se strejdou Kovým. Je tady v tom kempu, my jsme spinkali a tam dozadu se jde do města. Tak jste dorazili na hrad. Akorát se pojedeme podívat dolů, až ho vidíme pěkně z dálky. Brýličky nemůžou do vody. Ale kde jsi, co tam je za tebou? Krásný hrad, viď? Tady nejsou holuby, tady nelítaj. Konečně našel, viď? Konečně holub. První, za celou cestu. Nebudeš ho zachraňovat tady. Tady nikdo neublíží. Neboj. A tady lezu po skalách. Tam lezu nahoru, viď? Vidíš? Je tam pán? Naleze. No. Co říkáš? A už se mi to nese, ale koukej, co to mám. Ježiš, děkuji. Tak jsi se mnou a jdem na to.
Dobré chutnání. A nepovídáme. A bez povídání. Nepovídáme. Co to papáš? Kaši, jo? Ne. No co to je? Chleba a klobása. Klobása a chleba. Jedeme. Do auta. Máš výlet za sebou, vej, tím se těšíš. A ani si nebyl skákat, si vůbec nechtěl. Tak, poslední fáze dnešního cyklovýletu je návrat k autu. Už jedeme k autu. Tam nejsme, ještě 3 kilometry musíš, lásko, jo? Tak jedem. Lapeš. Na co čekáš, Miri? Na co čekáš? Na koníky, jo, ty nechceš fotit. Koukej. Co je, vy už nemůžete, jo? Jak to, že nešlapete? Na závěr, jo? K autu dojedeš, jo? Tak, a zabrzdi. Tady u mě. Tak si nakonec dojel, jo? Líbilo si ti to? Nelíbilo, jo? Ty nemáš rád kolo. Dej mi placák. Čau. Kolo se mi líbí. Kolo se ti líbí, jo. Koupíme větší, vej, tohle jezdí pomalu. A tady se mi to nelíbilo. Ale předtím bychom jeli, tak se mi to líbilo. Tak příště pojedeme jinam, jo? Ale teď se mi to tady nelíbilo. Ach ty kecko. Čau.